Dobrý den, já vás tady všechny vítám, ať už nás sledujete na Zoomu a nebo na přímém přenosu na YouTube. Moje jméno je Vladimír Karen a jsem jednatelem společnosti Albertina IKOME Praha, která je dodavatelem softwaru Rightful v České republice. Na začátek bych vám rád řekl pár slov o naší společnosti a pak předám slovo dál. Naše společnost Albertina IKOME Praha má historii už od roku 1991, takže letos oslavíme 30 let. A zabýváme se především dodávkami elektronických informačních zdrojů a našimi zákazníky je spousta akademických institucí a našimi partnery na druhé straně, našimi dodavateli, tak jsou mezinárodní vydavatelé, společnosti, jejich jména budete pravděpodobně znát, aspoň některá z nich, například ProQuest, Oxford University Press, Sage Publishing a celá řada dalších. Naše společnost dodává elektronické informační zdroje celé řadě akademických institucí a zde bych zmínil v České republice tu nejdůležitější a tou je Národní středisko pro nákup licencí elektronických zdrojů Czech eLib. A podobně spolupracujeme i s Centrem vědecko-technických informací na Slovensku, které tyto činnosti zajišťuje tam ve spolupráci s naší dceřinou společností. Kromě elektronických informačních zdrojů nabízíme také nástroje pro jejich využívání a od loňského roku také nástroj Rightful, se kterým vás za chvilku důkladně seznámíme. Ještě mi dovolte, abych vás upozornil na naše webovské stránky www.aip.cz a zejména na možnost objednat si v uvozovkách, samozřejmě je to zdarma, zasílání našich elektronických novinek, které posíláme tak jednou za 2 až 3 týdny a vždy obsahují řadu novinek z oblasti světového informačního trhu, softwarových nástrojů a podobně. Tak a teď už mi dovolte, abych předal slovo svému kolegovi, Vojtovi Karenovi, který vás provede nástrojem Rightful. Děkuji za pozornost. Dobrý den, já se jmenuji Vojtěch Karen a ve společnosti Albertina IKOME Praha mám nástroj Rightful na starost ze stránky uživatelské podpory, takže pokud byste měli s přístupem nebo s čímkoliv jiným nějaký problém, tak se obraťte na mě a já vám teď ukážu nějaké věci ohledně Rightfulu. Tak, Rightful je nástroj, který vám dneska předvedu a ukážu vám, jak se používá. První vám řeknu nějaký krátký úvod o tom, co nástroj Rightful je a proč byl vůbec vyvinutý a potom vám ukážu jeho jednotlivé součásti a na konci bude prostor na otázky. Pokud byste měli nějaké dotazy, můžete se ptát jak v chatu v Zoomu, tak v chatu na YouTube, anebo pokud třeba nemáte účet na YouTube, tak můžete poslat e-mailem na e-mail vladimir.karen@aip.cz. Ještě ten e-mail bude rozhodně zobrazený a na konci semináře se na vaše dotazy dostaneme. Jak asi víte, tak studenti a výzkumní pracovníci toho musí psát hodně během své kariéry nebo svého studia, například pro studenty jsou různé úkoly, seminární práce, disertace, bakalářské práce a pro výzkumné studenty různé zprávy, protokoly z konferencí, články do časopisů, žádosti o financování. A v dnešní době samozřejmě u nás je toho pořád jako velká část v češtině, ale zároveň velká část přechází do angličtiny.
už proto, že ti mají studenti vědeční pracovníci větší možnosti publikace a tím pádem i větší možnosti financování. Ovšem mnoho studentů a výzkumných pracovníků má s angličtinou problémy, protože to není náš mateřský jazyk, teda aspoň většiny z nás. A zvlášť akademická angličtina je ještě složitější, protože se liší od klasické obecné angličtiny, kterou umí všichni, a i rodilí mluvší s ní často mívají problém. Proto byl vlastně vyvinutý nástroj Writeful, který nabízí nástroje, která pomáhají studentům i vědeckým pracovníkům psát akademické texty. Writeful je automatická korektura pro vědu. A opravuje chyby v textu pomocí deep learning algoritmu. Deep learning vychází z umělé inteligence a fungovalo to tak, nebo proběhlo to tak, že postupně zpracovali velkou databázi akademických textů, ze kterých tím získali různé vzorce správného akademického psaní a z nich vyvinuli deep learning modely, které jsou schopné předpovídat, kdy nějaký text, který napíše například student nebo výzkumný pracovník, neodpovídá těmto vzorcům a jak by se to dalo opravit, aby jim už odpovídal. To může být například gramatická chyba, že k sobě nesedí například předmět a tvar slovesa nebo nějaká jiná. A proto je také nástroj Writeful vhodný pro vědecké psaní. Tady vám ukážu pár ukázek, jak Writeful funguje a které věci například opakuje. Můžete vidět 5 lingvistických kategorií, které Writeful kontroluje a dává na ně jazykovou zpětnou vazbu. To je gramatika, pravopis, použití slov, interpunkce a jazykový styl. Například u gramatiky zde můžete vidět, že špatně autor napsal předložku on, ale v tomto konkrétním případě by byla vhodnější předložka in, takže červeně vidíte zvýrazněnou tu špatnou první a zeleně potom správnou. V pravopisu vidíte celkem už složitý vědecký termín, který většina lidí by jako nemusela vědět, jak se správně má napsat. A většina nástrojů pro opravu jazyka by nerozpoznala, že je tento nástroj špatně, ovšem tím, že byl nástroj Writeful trénovan na velké množině dat s vědeckými texty, například i ze sociálních věd, humanistiky, biologie, chemie, taky schopný rozpoznat, že tam ten výraz byl špatně. Další je použití slov, kde v této ukázkové větě použil autor slovo ability, které není gramaticky špatně, nebo jako šlo by použít, ale vhodnější by bylo například slovo capability, proto bylo tady opraveno. Další je interpunkce. U interpunkce je velmi pro nás, minimálně v Čechách nebo česky mluvící, matoucí to, že interpunkce se v angličtině používá trošku jinak než v češtině, takže tím můžeme dělat chyby, i když anglicky umíme velmi dobře a právě nástroj Writeful by nám to mohl opravit. A poslední je jazykový styl, který opravuje vlastně to, že třeba byl použitý trošičku neformální výraz v tomto případě, který na tomto místě není úplně vhodný, že proto místo výrazu huge nabízí nějaké alternativy large, great, considerable a další. Nedávno proběhlo porovnání, u kterého vzali 12 textů, které psali lidé, co mají angličtinu jako druhý jazyk, tedy ne svůj mateřský, vyzkoušeli nástroj Writeful a jeho konkurenční nástroje Grammarly a Language Tool, což jsou další 2 nástroje na jazykovou zpětnou vazbu, a kontrolovali, kolik nástrojů bylo správných, to zde vidíte v žlutě označeně, a kolik návrhů bylo špatně, po této zkontrolovali, které byly jako vyloženě špatně,
A vidíte, že Rightful nejenom že nabídl mnohem víc celkově návrhů, ale také poměrově ten počet z nich, který byl špatně, je mnohem nižší než u těch konkurenčních nástrojů. Takže vidíte, že minimálně u vědeckých textů je výkon nástroje Rightful velmi působivý. Také vydavatelé důvěří nástroji Rightful, aby zkontrolovali text, než ho pošlou a tím třeba urychlili to, než je schopný se dostat, než se dostane do časopisu nebo do nějaké jiné publikace, případně už během psaní, aby ho kontrolovali. Zde například Rightful používá vydavatel Open Access titulu Hindavi a Cambridge University Press ho používá, aby urychlili výzkum COVID-19, aby se co nejkratší čas strávil na nějakých korekturách a co nejdřív byly dané texty k dispozici. A k tomu je zajímavé, že z dotázaných autorů, kteří Rightful používali, tak 98% považuje nástroj Rightful za užitečný, dává jim větší pocit jistoty, když odevzdávají svoje texty a přijímali 92% návrhů, které jim Rightful nabízel. Vidíte, že to číslo je opravdu vysoké. Rightful je také soukromý a bezpečný, používají end-to-end šifrování, takže když váš text letí internetem v uvozovkách, tak je zašifrovaný a nikdo z něj nic nezíská. Potom na té straně serveru si nikde neukládají texty, které pošlete, ani neukládají návrhy, které vám nástroj nabídnul, takže nic z vašich textů není použito. Dokonce tím pádem logicky je ani nepoužívají na vylepšení jazykových modelů, na to používají data, které už mají a další, která získají jiným způsobem, například, že jsou v open access modelu nebo že je koupí, ale prostě data svých uživatelů nijak nepoužívají. Nyní vám ukážu technické požadavky, které jsou potřeba. U nástroje Rightful je to Chrome, Firefox, Safari nebo Edge, nějaký z nových nástrojů. A pro Rightful for Word je potřeba mít Microsoft Word 2013 nebo novější, Microsoft Word 365. Od instituce povolenou instalaci doplňků. Tady pokud jí máte zakázanou, tak prosím kontaktujte svoje IT oddělení nebo svého administrátora od své instituce a třeba vám to povolí. Některé to mají zakázané z bezpečnostních důvodů. A taky je potřeba institucionální e-mail, například uživatel@čvut.cz nebo v subdoméně uživatel@fel.čvut.cz. Zrovna konkrétně u ČVUT aktuálně řešíme problém, že ne všichni mají institucionální e-maily, všichni studenti, a počítám, že se dostaneme k nějakému řešení. Takže nyní bych vám rád ukázal následující nástroje. Vlastně, které nástroje Rightful obsahuje? Obsahuje zaprvé dva nástroje, které pomáhají už během psaní, a to je Rightful for Word anebo Rightful for Overleaf. A potom dva nástroje, které pomáhají zkontrolovat již napsaný text. Rightful Revise a Rightful Cite. A my si je teď postupně ukážeme. První vám ukážu nástroj Rightful for Word. Pro instalaci nástroje Rightful for Word buď máte u návodu k přístupu od své instituce daný odkaz, anebo když vlezete přímo na stránky rightful.com, tak můžete kliknout na For Researches zde. A zde vidíte, že se hned objevil Rightful for Word. Pokud máte verzi, Office Online neboli Office 365, anebo na Macintoshi, na macOS, můžete kliknout tady na tento odkaz. V mém případě mám Windows, takže stáhnu zde kliknutím sem. A vidíte, že se mi již stáhla skoro
že se mi již skoro stáhl soubor, zde máte nějaký další informaci k instalaci. Já nyní soubor otevřu a vidíte, že já jsem dokonce teď měl Rightful Forward nainstalovaný, toto mi ho umožní odinstalovat a poté vám ho ukážu instalaci. Tak, tímto jsem, jako kdybych ho nikdy nainstalovaný neměl. A nyní, když vejdu do stažených souborů a otevřu instalační soubor, nabídne mi to instalovat. Nyní je potřeba potvrdit, že chcete po aplikaci umožnit změny na vašem počítači, bez toho se nainstalovat nepůjde. A vidíte, že probíhají nějaké dialogy a během chvilky je nainstalováno. Nyní již můžeme otevřít Microsoft Word a otevřít dokument, na kterém doplněk pro Rightful otestujeme. Vidíte, že se zde otevřel odkaz Rightful a když na něj kliknu, tak mám všechno šedé a je potřeba se přihlásit, protože ještě jsem nebyl na tomto počítači nikdy přihlášený. Kliknu na přihlásit a v aktuální chvíli já jako nový uživatel ještě nemám. Omlouvám se, teď mě to omylem přihlásilo. Ještě nemám uživatelský účet, takže nemá smysl se zde stažit přihlásit. A rozhodně, prosím, se nepokoušejte používat svůj institucionální e-mail a heslo, nebude to fungovat. Je potřeba kliknout na to, že nemáte ještě Rightful účet a tím se vám vytvoří toto okno. Já si vytvořím účet na kterém jsem Rightful ještě nikdy nepoužíval a vytvořím si nějaké jednoduché heslo. A dám vytvořit účet. V tuto chvíli mi byl poslán e-mail. Já se tady podívám do své e-mailové složky a zde vám ukážu. Zde vám ukážu, že mi přišel odkaz na odkaz, kliknu na verifikaci a objeví se mi okno. Dám, že chci pokračovat na verifikaci. E-mail byl tímto verifikován a mohu se přihlásit. E-mail teda znovu zavřu. A kliknu na potvrdím, že jsem již verifikoval svůj účet, nebo potvrdil. V tuto chvíli jsem již přihlášen do svého Rightful účtu. A pokud bych na tuto registraci použil e-mail, který není v doméně instituce, která má přístup do Rightfulu, takže buď některé, která má zkušební přístup, nebo instituce, které si Rightful předplatili na tento rok, tak bych neměl zde všechny možnosti a nabízelo by mi to tu tlačítko, že pokud chci prémium, je potřeba mít předplatné. Já prémium účet mám, takže se na ně můžete podívat. A nyní vám postupně ukážu funkce, které zde jsou. Jenom vám zvětším, abyste všechno dobře viděli. Tak, doufám, že teď už je lépe vidět jednotlivá slova, aby bylo pořádně vidět, co Rightful zobrazuje. A první použiji funkci Check Document. Kliknu na Check Document. V tuto chvíli Rightful zkontroluje celý dokument. Vidíte, že to chviličku trvá. A najde mi v něm místa, které by šlo vylepšit. A zobrazí mi je tady vpravo.
Ve chvíli, kdy kliknu na jeden z návrhů, tak mi to ukáže v textu přesně, kde daná chyba se zobrazuje. A také to zobrazuje procentuální číslo, jak moc je rightful jistý, že se jedná o chybu a jaké slovo by mělo být nahrazeno. Zde můžete vidět, že rightful si je z 83% jistý, že by mělo na tomto místě být slovo on, a ze 17% jistý, že by mělo být slovo to. Pokud chcete přijmout daný návrh, můžete na nabídku kliknout a opraví se to vám v textu. Já mám nyní funkci zapnutou sledovat změny, takže je vidět, že se stala změna, ale pokud tuto funkci zapnutou nemáte, tak se vám čistě už zobrazí pouze dané on. Zde můžete tedy projet všechny chyby a postupně se zjistit, se kterými z nich třeba souhlasíte, se kterými z nich nesouhlasíte a tak dále. Další je funkce check paragraph. To udělá vlastně skoro to samé jako check dokument, ale jenom na daný odstavec, ale také rychleji. Takže pokud se chcete soustředit jenom na daný odstavec, tak nyní mi to našlo všechny návrhy týkající se daného odstavce, ale vidíte, že jich je celkem hodně, ale stále všechny jsou jenom v daném odstavci. Další funkce je revise with track changes, což používá funkce zobrazení, sledování změn, pardon, kde vám to celý text postupně projede a všechny chyby nebo všechny návrhy vám to zobrazí v režimu sledování změn. Takže nyní vidíte, že to rovnou navrhne všechny texty a například tady místo reduces. Ano, omlouvám se. Tady místo, prostě vidíte, že to postupně nahrazuje všechny věci. A až to projede celý dokument, což bude chviličku trvat, bohužel, tak je budeme moct jednotlivě projít a zvolit, se kterými z nich souhlasíme a se kterými z nich případně nesouhlasíme. Už se dostáváme skoro na konec. Vidíte, že v tomto textu je chyb opravdu celkem hodně. Máme konečně hotovo. Přijdu zpátky nahoru a pokud s daným návrhem souhlasíte, můžete kliknout pravým tlačítkem na přijmout vložení a odmítnout odstranění. Pokud to máte nastavené sledování změn trošičku jinak, můžete udělat oboje naraz a případně, pokud s tím nesouhlasíte, můžete dát odmítnout vložení a odmítnout odstranění a dostanete se zpátky do stavu, ve kterém jste předtím byli. Další funkcí je sentence palette, což je soubor vět, které můžete procházet a použít ve svém textu. Vidíte, že tady to zobrazuje nějaké sekce, které odpovídají standardním sekcím akademických textů, takže nějaký úvod, literatura, metody a tak dále. A u nich jsou nějaké podsekce. A tento nástroj je vhodný hlavně pro nováčky, kteří jsou nováčci v akademickém psaní nebo mají problémy s vymýšlením různé struktury a výrazů. A například řekněme, že u literatury chcete říct nějaký negativní reakci na nějakou studii. Vidíte, že tady vám to rovnou ukazuje možnosti. A ve chvíli, kdy na ní kliknete, tak se vám rovnou vloží do textu přesně na to místo, kde jste měli kurzor. V tuto chvíli to zrovna nedává úplně smysl, ale samozřejmě bych to mohl dát někam jinam do textu, kde by to dávalo větší smysl. A
tímto si vlastně pomoct v těch, těch správných větách, které chcete použít. A poslední funkcí, která je v Writeful Forward, je Language Search, která obsahuje velkou sbírku článků, které se dají prohlížet, abyste věděli, jak jsou nějaká slova nebo některé výrazy použité některými autory. Takže například například zde řekněme, že si nejsem úplně jistý výrazem the biggest issue, že se mi úplně nelíbí, ale nevím, jak bych ho nahradil. V tuto chvíli, a jestli nějaký jiný výraz, který bych mohl použít. V tuto chvíli mohu použít funkci language search, a když si zadám přímo výraz the biggest issue, tak mi to ukáže, kolikrát se v daných článcích tento výraz zobrazuje. Tady vidíte, že v článcích se zobrazuje 51krát, za chviličku uvidíte, že to je velmi malé číslo, takže tento výraz není úplně používaný. Řekněme, že vím, že mě třeba napadlo, že znám i slovo main, tak zkusím dát do porovnání slovo main, a abych viděl, které z nich se víckrát používá. Takže po té, co se za chviličku načte, tak vidíte, že ve všech článcích se v 97% používá slovo main a jenom ve 3% používá slovo biggest. Takže pravděpodobně v tu chvíli to slovo main bude to správné, tak se můžu nahradit. Další možností je, pokud bych si opravdu nebyl jist, tak můžu zkusit dát podtržítko a vidět celkově, která slova bývají nahrazená, bývají v této mezeře mezi slovy the a issue. Vidíte, že mi to ukázalo například the new issue, the clinical issue. Ovšem, v našem kontextu to úplně nedává smysl. Další možností, která je podle mě v tuto chvíli asi nejužitečnější, je vzít to slovo, kterým si nejste jistí, a dát ho mezi hvězdičky. A tím vám tento nástroj najde všechna synonyma, která v této databázi jsou. Takže vidíte, že nejčastěji se používá synonymum key issue ve 23%. A ve chvíli, kdy si chcete být ještě jistější, tak můžete pokračovat v dané větě, aby to bylo přímo v tomto konkrétním kontextu. Tak the main issue in transaction management, a ve chvíli, kdy vyhledám tuto celou větu, tak vidíte, že už dokonce v 67% případů se používá slovo key, takže key pravděpodobně bude to správné a mohl bych ho v tuto chvíli už nahradit a říct si, že to bude asi to ideální. Tak. To je pro nástroje Writeful všechno. Pro nástroj Writeful Forward, abych byl přesný. A nyní přejdeme na další, což bude Writeful Revise. Nepotřebuji si ukládat, protože to bylo jenom ukázkové. Nyní, když si otevřu prohlížeč, tak každá instituce, která má k Writeful přístup, má svůj konkrétní odkaz, na který, když kliknete, tak budete mít přístup na Writeful Revise. Writeful Revise je vhodný ve chvíli, kdy už máte text skoro hotový a chcete si ho zkontrolovat, nebo když třeba nemáte zrovna na daném počítači přístup k Wordu, tak můžete zkusit text uploadnout sem. Přijímá soubory ve formátu .doc, .docx, anebo .tx. .ex, což je soubor LaTeX. Když si tady vyberu dokument, který bych chtěl uploadnout, tak vidíte, že to chviličku trvá, ale postupně se v něm objevují chyby a vidíte, kolik návrhů v konkrétních kategoriích zde Writeful Revise nabízí. Pokud chcete nějaký z těchto návrhů přijmout, stačí kliknout na tento zelený
zelenou část textu a on se vám rovnou v textu opraví. Pokud byste chtěli vrátit zpátky, stačí kliknout znovu a vrátit zpátky. A poté, co takhle uděláte nějaké texty, tak můžete dát continue to download a soubor si znovu stáhnout. S tím, že si můžete všimnout, že zde v tom webovém rozhraní už není žádné formátování nebo žádné obrázky, které v původním souboru byly, ale ve chvíli, kdy ho dáte znovu stáhnout, tak je tam znovu budete mít jenom z důvodu nějaké přehlednosti. Je to tady bez toho. A poslední nástroj, který vám ukáže Rightful Cite, stejně jako u Rightful Revise, je potřeba, abyste měli institucionální odkaz přímo. A zase je potřeba souhlasit s nabídkou. Soubory můžou být ve stejných formátech jako předtím, jako u Rightful Revise. A když já vyberu soubor, který chci uploadnout, tak můžete vidět, kolik citací zde chybí. A nástroj Rightful Cite ukazuje, jestli text obsahuje nějaké místo, které by mělo obsahovat zdroj. Pozor, není to otázka plagiarismu, neporovná to s žádnou databází textů, je to čistě jazyková analýza, na jejímž základě vám to řekne, že tato věta by pravděpodobně, nebo toto souvětí by potřebovalo nějaký zdroj. Většina textu je světle šedě, to znamená, že tam žádný nález nebyl, ale vidíte, že například zde si Rightful je skoro jistý, na 99% jistý, že chybí nějaká citace. Já vám to maličko zvětším, abyste to viděli lépe. A vychází to čistě ze struktury té věty, protože je zde napsané it has been described that, tedy bylo popsáno, že, tak v tom případě by asi bylo jako celkem vhodné, aby bylo řečeno, kde to bylo popsáno. Zde taky můžete si taky zabrat kompaktní pohled, kde vám to schová všechny části textu, kde se a všechny odstavce, kde se kde zrovna není nic, kde by chyběla citace. A taky zde nahoře si můžete zvolit, jak moc striktní bude Rightful Cite, tedy jak moc si musí být jistý, že je opravdu na daném místě chybějící citace, aby vám ji zobrazila. Takže například, když já tady vyjedu nahoru, tak můžete vidět, že jich to několik zmizelo, protože si Rightful nebyl dostatečně jistý. Plus máte ve všech nástrojích odkaz na nějaké návody a další. Nyní již si myslím, že je čas na otázky, s tím, že pokud byste měli nějaké dotazy ještě po webináři, které se vám nestihly třeba odpovědět, nebo na které se chcete z nějakého důvodu zeptat e-mailem, můžete je posílat, pokud jste z České republiky, tak na můj e-mail na vojtěch.karen@ip.cz. Pokud jste ze Slovenska, tak naší kolegyni z Albertina IKOME Bratislava, Miriam Suchoňové. A já bych teď rád zjistil, jestli někdo měl nějaké dotazy, tak se podívám. Děkuji. Já se toho chopím, ať si kolega může taky odpočinout. Takže začneme třeba touto otázkou, jak pro LaTeX. Já myslím, že ta informace tam zazněla, ale pro jistotu ji ještě zrekapituluji. Rightful Revise akceptuje soubory ve formátu LaTeX, takže je použitelný. A kromě toho existuje doplněk, který jsme neukázali, protože není tak často využíván, ale je možný. A to je Rightful for Overleaf. Overleaf je online LaTeX editor, který je v základní verzi k dispozici zdarma, jinak se dá za příplatek, děkuju za ukázku,
tady je vidět, jak v tomto nástroji vypadá integrace Writefulu. Takže vidíte, že je vlastně docela podobná, tak jak jste viděli, jak vypadá Writeful Revise. Tak, další otázka. Chtěla bych se zeptat, zda lze ideálně v Wordu pracovat zároveň s Writefulem i s Grammarly. To se přiznám, že je otázka, na kterou úplně neznám odpověď, protože teda na svém počítači Grammarly nainstalovanou nemám. Myslím, že se to prostě bude muset vyzkoušet. Dovedu si představit, že tam mohou být nějaké trošku problémy, protože se oba ty doplňky mohou přetahovat navzájem, ale jak jsem říkal, zatím to tady nemáme vyzkoušeno. Další otázka. Jaké vědní obory zvládá Writeful? Konkrétně mi jde o právo, respektive trestní právo a kriminalistiku. Writeful není zaměřen konkrétně na určité vědní obory, ale byl trénován, pokud si dobře vybavuju to číslo, tak asi na 48 milionech vědeckých článcích ze všech oborů, plus na řadě dalších materiálů dostupných volně na internetu. Všechno jde o odbornou literaturu ze všech oborů, takže by měl Writeful zvládat všechny vědní obory. Další otázka, nejde mi nainstalovat Writeful, nevidím ve Wordu lištu Writeful. Může to být tím, že mám nainstalováno Grammarly? To nemůžu úplně potvrdit ani vyloučit. Každopádně, jak jsme zatím zjistili, tak nejčastějším důvodem pro to, proč se nenainstaluje Writeful do Wordu, tak je to, že používáte institucionální licenci Microsoft Office nebo Microsoft Word, a v této licenci není povolená instalace doplňků. Takže bych doporučil kontaktovat správce vaší institucionální licence. Samozřejmě, jenom bych dodal rád, že pokud by problém přetrvával, tak se obraťte na nás a my se pokusíme věc vyřešit s podporou přímo Writeful. Tak, teď jsou tady dvě podobné otázky. První, proč je VUT, je to zadarmo, a druhý, VUT v Brně má premium předplaceno. Takže odpovědi na obě dvě otázky jsou ano. V tuto chvíli je v České republice 6 institucí s institucionální licencí Writeful. Kromě ČVUT a VUT je to ještě VŠHT, Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava, Ostravská univerzita, a na koho jsem zapomněl? Aha, bych se musel podívat. S dovolením teda přeskočím a přesnou odpověď doplním do shrnutí otázek a odpovědí, které vám dáme k dispozici po skončení webináře. Tak, dobrý den, verze pro Overleaf zvládá stejné funkce jako ta pro Word, děkuji. Ne úplně stoprocentně, jak vidíte nakonec i na tom, co je vidět na obrazovce, tak je vidět, že ty funkce jsou velmi podobné Writeful Revise, až na to, že zobrazování návrhů probíhá v reálném čase, přímo když editujete text v Overleafu. Nejsem si úplně jistý, to by mě když tak kolega doplnil, jestli už je tam i Sentence Palette a Language Search. To si bohužel také nejsem jistý, ale také to dáme do shrnutí e-mailem po skončení. Tak, rozliší Writeful britskou a americkou angličtinu.
Jak jsme říkali, je trénován na odborné literatuře, která je jak v britské, tak v americké angličtině. A přesnou odpověď zjistíme u kolegů z Rightfulu. Nevím, nedokážu totiž odpovědět na to, jestli je rozliší. Každopádně obě ty varianty britské i americké jsou v tom fundusu, na kterém se Rightful učí zastoupený, takže by je měl obě akceptovat. Jak se Rightful vypořádá s matematickými vzorečky? Opět přiznám se, že jsem netestoval, nicméně předpokládám, že se s nimi vypořádá, protože to jsou jasně definovatelné struktury, které jazykový systém dokáže odignorovat. Tak, teď se ještě podíváme, jaké jsou otázky na YouTube. Tak, může Rightful opravovat stylistiku celé věty a nejen jednotlivých slov? Vím, že konkurence takovou možnost nabízí. Rightful opravuje stylistiku celé věty, respektive jejich jednotlivých částí, výrazů, frází. Takže já myslím, že na některých těch ukázkách to bylo i vidět, třeba teď v tom overleafu před chvilkou. Další otázka. V nástroji Language Search, kolik článků to prohledává a z jaké oblasti? Jak už jsem se zmínil, systém se kromě open access dokumentů učil asi na 50 milionech plnotextových článků od vydavatelů přes všechny vědecké oblasti. Kolik z nich bylo přesně předvybráno pro nástroj Language Search, v tuhletu chvíli nevím, tu odpověď vám doplníme. Otázka, která s tím podle mého názoru bude souviset, je i ta následující. K vyhledáváním využívám Google Scholar, který mi na The Biggest Issue našel 28 400 výsledků, Rightful jich našel 51. Rightful přímo s Google Scholar propojen není, i když ho určitě používá jako zdroj pro učení. Otázka na Language Search. Otázku na language search, odpověď na tu otázku doplníme. Po úspěšné instalaci Rightful jej nevidím ve Wordu. Spojíme se, prosím, protože těch důvodů zřejmě může být víc. Rozhodně stojí za to, jak jsem říkal, zkontrolovat to, jestli je možno, jestli máte institucionálně povolenou instalaci doplňků. A druhá věc je kompatibilita s konkrétní verzí Wordu, což bychom museli konkrétně společně propátrat. Mohu prohledávat language database nebo používat Sentence Palace bez Wordu? Pokud vím, tak v tuto chvíli to nejde. Předpokládám, že ta funkce bude k dispozici, pokud už tam není, i v Rightful for Overleaf. Jestli bude k dispozici online někde, to nevím. A děkuji za radu. Tady mi někdo přes YouTube radí, že poslední instituce je Univerzita Pardubice. Hrozně se omlouvám, že jsem na Pardubičáky v tom trošku stresu zapomněl. děkuju za radu. Tak. A ještě tady vidím jednu, to je spíš připomínka nebo poznatek. Teď jsem to vyzkoušel a zdá se, že s ohledem na zřejmě větší rozšířenost americké angličtiny proti britské, Rightful tíhne k americké verzi.
což je přesně to, co bych předpokládal, protože přesně jak pan Vališ tady píše, článků v americké angličtině vychází mnohonásobně víc než článků v britské angličtině, to znamená, že určitá preference k americké angličtině mi tady přijde dost logická. Tak, a teď se jenom rychle podívám, Já ještě vidím tady dotaz, jestli lze používat Writeful z Google dokumenty. Pokud Google dokument stáhnete ve formátu .docs nebo .docx, tak ho můžete uploadovat do Writeful Revise a zkontroluje vám ho samozřejmě přímo v Google dokumentech, bohužel propojení žádné není. A ještě vidím další otázku, je tedy možno volit mezi britskou a americkou angličtinou? Bohužel není to možné. Writeful takové přepínání nemá, možná, že časem bude přidané. Každopádně si myslím, že zrovna chyby mezi, jako že nebude tolik označovat zrovna, jestli je britský nebo americký daný výraz, jestli je britskou nebo americkou angličtinou a že ho nebude opravovat, ale to si nejsem jistý, tak to zjistíme později. A ano, jestli, já se jenom ještě podívám. A výborně, tady pan Sedláček nám píše, já to s dovolením přečtu, s instalací Writeful do doplňku do MS Word jsem měl rovněž problém, stačilo zavřít Word a znovu otevřít, pak se doplněk načetl. Děkuju za zkušenost a připomínku a poprosím vás, kteří jste měli problém, že se doplněk neobjevil, tak zkusit Word zavřít a otevřít ještě jednou. Děkuju. Tak já v tuto chvíli nevidím žádné další dotazy. Jestli můžu, tak mohu se spolehnout na bezchybnost korpusu, ze kterého Writeful čerpá a ověřuje správnost slovních spojení, předložkových vazeb a pod. Zaznělo, že využívá volně dostupné texty. To, že je text volně dostupný, neznamená, že jeho úroveň musí být nutně nízká. To, že využívá volně dostupné texty, neznamená, že by stahoval texty například z Wikipedie, ale jsou to open access recenzované články, které jsou ale v režimu open access, takže si je může přečíst kdokoliv. A samozřejmě spolehnout se na bezchybnost bohužel nemůžete, jako rozhodně bych nedoporučoval všechny návrhy, které Writeful dá bezmyšlenkovitě odklikat a odsouhlasit, protože pořád je to algoritmus a může se stát chyba, stejně tak se může stát chyba i někomu, kdo dělá profesionální korekturu. Ostatně i v té prezentaci jsme viděli, že pochopitelně Writeful ty chyby dělá, ale doufejme, že jich dělá méně než konkurence. Já si myslím, ono už je 15.51, už jsme o hodně přetáhli původní formát, takže pokud jsme na některé otázky nestihli odpovědět, tak na ně odpovíme písemně a dáme vám všem k dispozici takto vzniklý přehled otázek a odpovědí. Děkuji vám všem za pozornost. V určitém okamžiku jsem viděl, že nás na Zoomu sledovalo 100 lidí a na YouTube přes 150, což si myslím, že je opravdu hodně. Zájem byl opravdu velký, zaregistrovali jsme přes 600 zájemců. Řada z nich se samozřejmě bude mít možnost, včetně vás, podívat i na záznam tohoto webináře. Děkujeme vám ještě jednou za pozornost, děkujeme za zájem o nástroje Writeful a jak už jsme říkali, budeme velmi rádi, když nám dáte vědět i o svých praktických zkušenostech a třeba i chybách, se kterými se při práci s Writeful setkáte, protože, jak vždycky říká náš programátor, v jiných souvislostech než s Writeful,
chyba, o které nevím, nemůže být opravena. Děkujeme pěkně, hezké odpoledne a příjemný den. Děkuji, naschledanou. Mějte se hezky. Tak.